Dneska si ukážeme skladbu Green Sleeves. Bude to klasickým způsobem, to znamená, že teďka zahraju jenom ty tóny, které jsou v té skladbě bezpodmínečně nutné. Nebudou tam celé akordy, to případně ukážu později, ale vlastně teď zkusím zahrát tu skladbu tak, jak je, a bude tam vlastně basová linka a melodická linka dohromady. Tak jdeme na to. Doufám, že byla dobře vidět levá ruka, teď něco k té pravý. Víceméně větší část té písničky můžete hrát v té základní pozici, že tyhle ty tři prsty, ukazováček, prostředníček, prstenček, jsou na těch tenčích strunách, hlídají si každý svoji strunu a palec se pohybuje na basových strunách. Kromě toho, když jsou nějaké rychlejší noty po sobě, že potřebujete zahrát melodickou linku na jedné struně, nejčastěji se dá použít to, že začnete prstem, který k té struně patří, třeba tady, jo, že vlastně začnu tím, který tam patří, a když je tam rychlejší nota, tak vystřídám na další prst, že začnu třeba prsteničkem a přejdu pak na prostředníček. Případně i na ukazováček. Je víc způsobů. Tímhletím se dají zvládnout ty rychlejší noty relativně dobře. Když bych to dělal na jiný struně, tak můžu zase začnu tím prstem, který pro tu strunu je typický. A můžu vystřídat třeba s ukazováčkem. Je taky možný v tom postavení té ruky zůstat napevno a hrát vlastně všechny ty noty, všechny ty tóny prostě tím jedním prstem. To je nicméně méně střídavý, méně používaný pro tu klasickou kytaru, nicméně víc používaný zase pro jiný styl hraní, takže můžete si tu pravou ruku trochu přizpůsobit. Plus teďka ukážu, to, co jsme zkusili, je vlastně, že zahrajete jenom ty tóny, které jsou nezbytně nutné v levé ruce. Další možnost je zůstat v akordech. My tam máme vlastně, potom budete tam mít jako akordy, ta písnička jde vyjádřit i v akordech,
A já víceméně můžu, když bych většinu doby držel skoro celý ty akordy, tak můžu přizpůsobit i styl hraní, jo? Že můžu zahrát například tohleto, když začnu. Můžu udělat, projet ty struny skrz celý ten akord a zahrát víc, nejenom ty nezbytně nutné. Nejenom ty dvě, ale můžu zahrát celý akord. Třeba Cčko. Můžu to zahrát třeba takovýmhle způsobem, že zahraju celou tu část toho akordu od basových strun k té melodické lince, jo, že vlastně. Teď držím třeba celý Gčko a Emo. Zase Amo. Se to přizpůsobit. Tohle je druhá možnost, že víceméně zůstanete v těch akordech a díky tomu, že držím celý ten akord, tak můžu přidat časem pro tu pravou ruku nějakou složitější věc. Třeba ve chvíli, kdy tam vyloženě nějaká nota nezní, tak ji tam přidat. Přidat tam v pravý ruce třeba nějaký rozklad. Je tam víc možností, takže můžete to zkusit tak i tak.